jako docela dost, je mi to nepříjemný, jo, že zrovna uprostřed lesa, v taky jakoby duně, v taky jakoby důlku, je takovýhle kříž. Jako moc se toho už tady nenachází, ale spíš tohoto místo asi slouží k lidem, který tady třeba chlastají. Takže tady nejspíš asi buď byla kotelna, anebo jen taková menší umývárna. Z tady zůstalo jenom to ven vsto. Já říkám, že to je prostě nerání, tady je ten rybník, ale vidíte to sami, že to přímo určitě pod toho. Čau lidi, já jsem Marek a vítám vás u dnešního videa. Dneska mám pro vás dlouho očekávanou prozkoumávačku, už jsem vám to dlouho sliboval. A jedná se o hájenku, která údajně by měla být komplet ještě vybavena. Já když jsem tam byl naposled, tak ani moc vybavená není. Dnešním videem se vlastně vy stáváte součástí dnešní výpravy a dnešního průzkumu. A hlavně co se týče té hájenky, tak má prý údajně temnou minulost. Co se týče toho, vlastně všichni dost dobře víte o to, co se stalo v Orlických horách. A prý v té hájence byl kdysi dávno právě že jeden z těch vrahů a svý oběti tady právě že věznil a vraždil je. Ale potom, aby se vlastně zbavoval různých těl, tak je házel do rybníka, který je přímo hned vedle té hájenky. Dlouho jsem čekal, až budu natáčet toto video, protože přímo tady za mnou byli lidi a dělali tam něco se dřevem. Tady vlastně kousíček za mnou je vlastně symbolika jakoby kapičky a nevím, tamhle nahoře je kříž, já vám ho právě že pak ukážu a jak říkám, dnešní video si užijte, bude to trošku rychlý, občas to bude i dubovaný, protože je to součástí tady lidí chodí a je to tak trošičku v hubu. Těch míst je tady o trošičku víc a teď jsem se právě že koukal o trošku dál, tak tam je další nějaká budova a to by bylo lidi fakt hodně rizikový, že bych si musel sem někoho ještě dalšího vzít, aby nás byla opravdu větší skupinka. Kdyby tohoto video bylo o trošičku delší, tak tím líp, protože aspoň vlastně uvidíte nějaký dobrý záběry a opravdu budu se snažit toho natočit co nejvíc. Už teďko vlastně do tohoto videa dejte like a kdo mě ještě neodebírá, tak odběr a očekávejte opravdu další průzkum z této lokality, kterou vám bohužel říct nemůžu. Jenom řeknu, že se tady nacházím kousek od Chomutova, ale víc vám neřeknu. Nezapomeňte, jak říkám, odebírat a nenechte si ujít ty záběry, protože to bude stát za to. Tak půjdeme teda na... Jak už jsem říkal, ta symbolika je tahleta, vlastně to je taková jakoby kapička, která vlastně pochopitelně uvnitř nic není. Jo, to už jsem se sám koukal, to je prostě prázdný. To je před náma, to je ta hájenka, jak jsem vám o ní říkal teďko. A tady je ten rybníček. Tady byly topení právě že ty oběti, které vlastně se ten vrah, který vlastně se tady skrýval, než ho policie dopadla, tak je házel přímo do této rybníku. Takže přímo před náma se nachází ten kříž, jako docela dost, je mi to nepříjemný, jo, že zrovna uprostřed lesa, v taky jakoby duně, v taky jakoby důlku, je takovýhle kříž. Teď do toho vlastně, tam je ta kapička, kterou jsem vám asi ukazoval a tamhle dole ta hájenka. Jo. No je vlastně skrytá v takovém porostu
a my se hlavně budeme modlit, aby tam nebyl žádný bezdomovec a popříkladě nějaký vandal, protože uvnitř jsou grafity, takže vlastně uvidíte to sami, jak to uvnitř vypadá. A jenom abych vám podotknul, tak cesta mě trvala sem 2 hodiny, teď ještě 2 hodiny čekat, až oni se tady udělají to, co potřebovali, abych vám mohl natočit toto video. Tady vlastně půjdeme tady dolů, z druhé strany bychom mohli taky, ale to je prostě v hubu, protože tam jsou všude lidi a prochází tady kolem. Takže vlastně to je vlastně jakoby veřejně přístupný, takže by se mohl jít každý, kdo by prostě chtěl, jo, nafotit si to, natočit si video a jít voce do prdele. Já jsem vám to chtěl ještě nafotit, aby byly i fotky, ale bohužel nebyl čas. Tady se nacházíme v jedné takové jakoby místnosti. Ježišmarja. No, objevil by se dalo vlíst tamhle tu stranu, ale jak říkám, bylo by to prostě zkrátka v hubu. Jo, tady vidíte všude ty grafity, tady prostě už lidi normálně chodí a prostě znehodnotili tu už tu hájku. Tohle to nevím, co mohlo být, ale tady všude. Zase to, co jsme viděli i tam, zase. Jo, tady mám asi tak, takový už je i lepší obraz, protože jsem musel použít osvětlení. Jo, takže tady nejspíš asi buď byla kotelna, anebo jenom taková menší umývárna. Tady zůstalo jenom tohle sto. Já říkám, je to tady prostě nerální, tady je ten rybník, ale vidíte to sami, že to přímo hned kouště od toho. Tady nejspíš asi byla kuchyně a tady nejspíš teda ten vrah přímo zabíjel ty své oběti. No, tady zase prostě vidíte už různý ty kresby jejich. Jako malá místnost. Nic jakoby zajímavého. Tohle je dobrý, tady mohlo být právě že cokoliv. Tady trubky, které vlastně vidíte, jo, jsou skoro ve všech místnostech a ty hlavně právě že sloužily na topení. To asi ještě pamatuju ze snice. Ty vole, tohleto, kdyby spadlo na palici, tak od toho člověka to zabije. Je to prostě bez okem, bez ničeho, takže jak by tady mohl být nějaký bezdomovec, to jediný by musel mít v těch oknech nějaké ty jakoby gelity, aby tady v noci nezmrznu. Tady asi byl záchod. Spíš jo. Tady něco se jako kam ještě zachovala, je vana. Takže ona tady zůstala. Tady to je malá stavec na mydlo. To víme dost dobře, ty trubky, ty sloužily na umyvadlo, takže tady bylo i umyvadlo, takže to je lesní. Risk.
Ale co bych pro vás neudělal? Dobrý lidi, to jsme v Hořejském patře. Možná, já nevím, jestli se to... Jako moc se toho už tady nenachází, ale spíš tohoto místo asi slouží k lidem, který tady třeba i chlastají. Jo. Když nějaká holka třeba si chce uspokojit, tak si tady sedne přímo na tohleto. Což musí být teda achich ovej. Tady je balkon. A ten asi ani moc nic nebudu. Ale... Jako jo, vypadá to jako dobře, to jako toho jsem se bál. Že to byl nějakým způsobem, on to musel být nějaký pokoj, ale vidíte sami i sirky a veškerý bordel. Tady opravdu by se dalo i normálně i spát ještě. Jako jo lidi. No jako, ale po těch schodech, jak jsme jako přišli jít ožrali, tak já nevím, kolikrát byste byli nahoře, nebo dole. Jo a jak jsem říkal, všude jsou tyhle ty, vlastně ty trubky. Vlastně vidíte sami. Jsou úplně všude. Tady je jeden už prdlení, asi tohle. Tady je nehorazný vrzová, teď musím jít pomalinku dole. Jo, tohleto. Tak jo, tady už jsme byli, tady vlastně, jak už jsem říkal, že tady nejspíš asi měl i ty své oběti, protože to spíš byla kuchyň, jo, má nějaká kuchyňka, protože to má vlastně kachličky všude ještě a byla to kuchyňka. Jo, ale všude ještě vlastně je to, no vlastně je to ruina, když to řeknu. Tak jo, přátelé, jak už jsem říkal, to, na toto místo vám ani říkat nebudu. Sice mě se tady skoro ani nevidějí, protože je to vlastně jako, jakoby holý. A je to vlastně, když to řeknu, popravdě připravení na demolici. Buď se to někdo koupí, buď to bude mít nějakého nového majitele, buď se to někdo koupí, anebo ne. Jo. Já nevím, jaký osoba ví ta hájenka. A jak jsem řekl, po těch schodech, jak jsme tady šli a tady nahoru, mít ožrali a mít takových, no taky 2 promile v sobě a teď jít po téhle strom, tak nevím, kolikrát byste byli na zemi, možná hodněkrát. Když byste se dostali nahoru, tak je druhý den. Asi tak nějak. Jako já nic jiného říct nemůžu. A mě docela jakoby udivilo, to je ty desky z dřevotřísky, že to ještě neschnilo, že to tady ještě furt jako drží. Lidi, já jdu radši už odsaď, něco jste viděli a uděláme záv. Tak jo lidi, jsme na konci tohoto videa, doufám, že se vám to zalíbilo. Je to po dlouhý době, co se nám konečně povedla nějaká prozkoumávačka, sice nic moc, na můj vkus teda, ale zase vydařilo se to lepší než nic. Nacházíme se zase opět u té kapličky, tady prostě jsme udělali úvod, plus teďko i závěr. Tohoto místo ještě budeme navštěvovat jednou, protože tady mám ještě další vlastně místo na průzkum. A jak říkám, to bude rizikový průzkum a bylo by lepší, kdyby ještě se mu někdo jel. Já hlavně vám děkuju, že jste toto video sledovali až do konce.
A nezapomeňte hlavně odebírat ten kanál, protože v dnešním roce bude spoustu dalších průzkumů a doufám, že už budou taky vydařeni. Jako mám z toho radost, protože konečně se povedl průzkum, který sice nebyl vybavený, ale byl. Jo, byl průzkum prostě. Aspoň jste nějaký záběry prostě viděli. Bylo to sice narychlo, ale zase lepší než nic, lidi. Když dáte do toho videa přes 8 lajků, tak bych udělal jednu jedinou věc, že bych sem znova zajel přímo do té hájenky a udělal tady přespávačku. Totež bych tady udělal i ghost hunting, ale udělal bys to až nějak k večeru, když už by byla tma, takže vlastně bychom udělali komplet zase další průzkum, bylo by to i noční video, plus zase do toho by se udělal ghost hunting. Víte dost dobře, že o to, že já materiál na tohleto mám, že jsem komplet vybavený, takže uvidíme, jo, jestli sem dáte těch 8 lajků nebo ne, jestli ne, tak se sem pojede jenom udělat průzkum na tu druhou budovu a ukončíme této lokaci. Já se s váma loučím, přátelé, a jak říkám, ještě jednou děkuji, že jste tato video sledovali, pardon za sluníčko. Děkuji, že jste této video sledovali a já se s váma loučím a zatím čau.